A tak není zkázaný, tak Evropské unie stoupla kriminalita o 150 až 200%. Obtěžování, znásilňování žen i malých dětí, krádeže, rabování, ale i vraždy jsou Vážení občané České republiky, dnes je v naší zemi přítomna kancléřka Německa Angela Merkel. Angela Merkel přiletěla do naší země mimo jiné vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A to bez ohledu na naši sociální podmínky. Krádeže, rabování, ale i vraždy jsou v Německu a v zemích západní Evropy na denním pořádku. Tyto informace nám jsou záměrně zkreslovány a zamlčovány. Neuslyšíte to v televizi, v rádiu, nepřečtete v novinách. Vláda naší země nás všechny obelhává. Angela Merkel a její stupidní politika dovedla země západní Evropy na okraj propasti. A mrtví občané daných zemí jsou tím nejsmutnějším svědectvím. Není možné, aby nám kdokoliv cizí, třeba právě jako Angela Merkel, která nemá s naší zemí nic společného, aby nám cokoliv nařizovala a diktovala. Vážení občané, prosím vás, začněte se informovat o tom, co se děje v České republice, co vše nám připravují politici. Víte o tom, že ministr pro lidská práva, pan Dienstbier, navrhuje změnit volební zákon? A to tak, aby zde mohli volit cizinci nejen bez našeho občanství, ale dokonce i jen s přechodným pobytem. Angela Merkel přiletěla do naší země mimo jiné vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A to bez ohledu na naši sociální politiku. V Německu je zcela běžné, že dávky na jednoho imigranta jsou vyšší než nejnižší důchod jejich seniorů. Nařizovala a diktovala. Vážení občané, prosím vás, pan Dienstbier navrhuje změnit volební zákon, a to tak, aby zde mohli volit cizinci nepracovat a pracovat nebudou. Budou jen zátěží našeho sociálního systému. Zajisté víte, že občané Anglie se rozhodli a vystoupili z Evropské unie. 17. září se koná demonstrace. Praha, Václavské náměstí, 14.00. Vážení občané České republiky, dnes je v naší zemi přítomna kancléřka Německa Angela Merkel. Angela Merkel přiletěla do naší země vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A mrtví občané daných zemí jsou tím nejsmutnějším svědectvím. Krádeže, rabování, ale To je náš tajný. Je malá čepička. Ale dvinka. Oni to ještě neví. Oni si myslí, že jsem tajný. Já vím.
Pánové, tohle není fotbalový utkání. Tady nejsou hráči. Ale prosím si vás, že tohle. Prosím obyčejný občanů. A tohle všechno platíme my, jenom proto, že se nějaká kráva rozhodla navštívit Českou republiku. Prosím vás, na chodník, jo!
co zabil tenhle fašistický režim Evropské unie. Vy jste tady fašisti! Ale i v ostatních zemích Evropské unie stoupla kriminalita o 150 až 200%. Já mám právo podle článku 17 vyjadřovat svůj postoj obrazem, písmem, krádeže, rabování, ale i vraždy jsou v Německu a v zemích západní Evropy na denním pořádku. Tyto informace nám jsou záměrně zkreslovány a zamlčovány. Neuslyšíte to v televizi, v rádiu, nepřečtete v novinách. Vláda naší země nás všechny obelhává a jen nám ustavičně lže, žene naši zem do záhuby. Protože tohle není porušení zákonu. Já tohle mám umožněno článkem 17. Můžu vyjadřovat svůj názor písmem, obrazem, zvukem nebo i jinak. A tohle berte prosím jako jinak. Pokud mě budete chtít zatknout, porušujete zákon. To znamená, porušujete pravomoce veřejného činitele. Mrtví občané daných zemí Nemůžete to zakázat. není možné. Ale já jsem taky pro pomoc, ale musí to být jasně daní pravidla. Postura, člověk se stydí. Ale musí být pravidla. A jak pomáháte vy? Jak ty pomáháte? Tak já si... Komu? A ten ansábl, tak to udělal dobře. Člověkovi v tísni. Jo, takhle. Tak si zjistěte nejdřív člověk v tísni, ty majitele, jaký mají baráky, jak hrady, jakých jezdí autem. A jak to Jo, funguje, to a jak to funguje v terénu, víte? Jak ta pomoc jsem si to funguje zjišťoval, tam u těch lidí, co to potřebují? Jak se tam prodává voda, chleba, víte? Jak se tam vraždějí za bochní chleba, víte? Tady někdo podá pomocnou ruku a všichni začnou. To jsou typický Češi. Takhle, víte, když se má pomoct. Ale není pomoc. Že vám není hamba. To není pomoc, co děláte. Jestli si myslíte, Povedíte si říct příklad s tím Merkelový. Pojďte, netočte mě, já nechci být televizi. Tady je veřejný prostranství. No tak dobře, tak Nemusíte sem chodit. na veřejném prostranství nemáte víc co točit. Zeptejte se policie. Zeptejte se policie, mě to neříkejte. Tak prosím vás, to mě netočte. Jen mě napadněte, Tak prosím. ze záběru, pane. Jen mě napadněte. Ale tak mě netočí, jo. No, tak se nenechte točit, ne? Přesně tak? Nemusíte stát. Nebo jste provokatér, nebo co? To víc se jich dostáváte, všechno musíte natáčet jako... Můžou natáčet. Co provede, jaký porušuje zákon? On tady obtěžuje lidi, mě dokonce napadnul. Ale to není pravda, já jsem vzal tuhle trubku, Tak ho zadržte. když mě troubil do toho, do ucha. Protože byste mě Máte obtěžoval. rozhodnutý poklopec, pane, byste neměl na veřejnosti tady běhat, pohoršujete lidi. A praskne vám žilka, budete v prdeli. Jděte domů. Viděte domů. Děláte tady ostudu českému národu. Vy děláte ostudu. Děláte výbornou reklamu, korostůvi odhalenou košilí. Moc pěkný. Já nejsem žádný kravaťák, víte, já nevím. Jo, to je vidět. Děláte postupu, že nechceme islám, že se bojíme toho nebezpečí, že... Ne, jenom, že máte hezký motýlka. Tomu říkáte, že dělá hamba národu. Jo, Domů, prosím. já vám radím dobře, praskne vám žilka a budete v hajzlu. Teď se vám už třesou ruce. Buďte rozumní. Protože když vidím takové lidi nerozumí, jak se chovají, můžeme být rádi, že vůbec Ale takovýhle sousedy jste máme rozumí. legrační, neblbněte. Běžte domů, lehněte si, dejte si šlofíka. Jaký náčku? Dejte si To šlofíka. je negace náčků, to co tam je. Podívejte, pane, dejte si šlofíka. Mám se usmát nebo mračit, nebo co si přejete? Třesou se vám ruce, ať vám nepraskne žilka, běžte si odpočinout. A umíte akorát být agresivní. Rozumná debata vůbec Jo, já jsem agresivní. Vy jste mě začal obtěžovat, člověče. A já vám dobrým radím, že byste si měl odpočinout prostě. Relax. Já se na jednu stranu, páne, nepomáhám pár, tak můžu. Tak je mu to jedno. Jasně, ale to je úplně ta největší slabost, protože on to nezažije, to zažijou děti. To zažijou děti. Tak to máme my s vaším přístupem taky za pár. Ano. Jsem měla taky za pár, teda pokud se nebudeme bránit. Ano. Co? Učí dnešní školák. Učí jenom něco domluvit. Ano,
Ubližuje to. Ubližuje. To, že jim jdou peníze, na rozdíl pro naše děti. Už jenom proto. Můžu něco. Já se vás něco zeptám. Ale oni nejsou tolerantní. Můžu se vás něco zeptat? Nemají tady co dělat. Tady není žádný Turecko, Sýrie a přitáhne zpátky. My je taky nechceme. Neučí je naše dějiny, když se podíváte na různý ankety. Má co dělat. Děti nevidí ani, kdy skončila druhá světová válka. To je chyba celého systému. Víte, dneska už se učí na škole islám. Děti se tam modlejí o hodinách. Ano, máte doma internet. Máte doma internet. Kdyby to bylo vaše dítě, mamka, táta, babička, co říkáte na toho kněze? 86 let, podřezaný, při bohoslužbě. Co na to říkáte? Co říkáte na 79letou paní, znásilněnou? Co na to říkáte? Smějete se? Přijde vám to směšný? Je to věc názoru, jasně. Jste hlupáci. Je tady 120 000 lidí bez domova. Jsou tady lidé, kteří tady pracovali několik let a mají invalidní důchody 4 až 5 tisíc. Jenom kolik stojí vaše ubytování, páni studenti na školách? Tak si to uvědomte, co takový člověk asi dělá. Jak musí trpět. A jak se díváte na naši vládu? V průměru každý z těch poslanců 100 000 měsíčně. A důchodci, kteří tuto zem budovali, vychovávali vás, tyhle generace. Jak se na to díváte, že žijou ze 7-8 tisíc? A páni poslanci 100 litrů. Jsou to i vaše peníze, vaše budoucnost. A vy si myslíte, že to spasí nějaký multikulty? Vy jste se zbláznili. Imigranti, kteří se mají zapojit do pracovního procesu. Znáte statistiky z Německa? 1 500 000 imigrantů. A v pracovním procesu, a to vím, to jsem neřekl já, to řekl v České televizi poslanec ODS, v pracovním procesu z tohoto počtu 1 500 000 je 30 000. Tak tomu říkám pracanti. Teď vám to tady vysvětloval. Neškoda mluvit. Do té éry důchodců. Teď vám to tady vysvětloval a vy máte střední hlavu a nepřipustíte. Můžu poprosit o protinázor? Nestranný protinázor, vy jste se zapojil do debaty. Jo? Dobře. Scheiße, Merkel!